Evropa 2. Evropa 2. Maximum tvý muziky. Maximum muziky. Evropa 2. Evropa 2. Just a game, come and play.
just a game, come and play. Evropa 2, pondělní večer na maximum a blíží se Song za trest. Tady znovu dostáváte prostor potrestat někoho, kdo vám provedl nějakou špatnou věc. Vzhledem k tomu, že je pondělí, tak se Song za trest vztahuje na pondělek, ale i na víkend. Třeba máte nalitý pití, kolega vám do něj drcne, poleje vás. To se může stát kdykoliv. Nechtěně jsem ti to vylil, no tak se nezlob, no pardon. Normálně bych ji řekl kamarád. Vylil si mi moje pití, řekl jsem kolega. 257 400 888, pojďte volat a nechte někomu zahrát Song za trest na Evropě 2. Maximum muziky. Look what you made me do. Got me so dazed and so confused. Scared inside that I try to hide in me. It breaks me apart to be free. Am I the fool too afraid to be seen? Fight or flight or try. Alive. I'll be running, running, running from the woods. Oh, I'm running, running, running from the truth, just to get away from you. Oh, just to get away from you. Oh. Do you believe that I'll find peace out here? That all of my doubts disappear? Tři čtvrtě na 7, minuta k tomu, tady je večer na maximum na Evropě 2 a připraven je Song za trest. Kdo je na lince a kdo bude trestat? Haló?
Dobrý den, tady Honza. Ahoj Honzo, tak pro koho song za trest? Já jsem velký fanoušek jednoho týmu z NHL, který se hraje v Americe a v Kanadě. A prohrál můj nejoblíbenější tým, prohrál ve čtvrtfinále a bylo to 3-3 na zápasy a hrálo se do 4 vyhraných zápasů a dneska se hrál poslední rozhodující zápas, kdo postoupí do semifinále.